Tak, co tam máme dál? Přijde třída pana učitele Juzla. Rozdají se to kluci a holky z 9. A. Takže i oni jsou ve tři. Pardon, ve sporu. Jen tak na oko. Budou soutěžit, kdo diváky více pobaví. Ale to je přece subjektivní. Právě proto budou soutěžit před odpornou, pardon, odbornou porotou. A já mám za úkol upozornit, že podobnost jakýmkoliv televizním pořadem je čistě náhodná. Třída 9. A. Dobrý den, vážené obecenstvo. Tento rok je pro nás konečný, kdy vystupujeme na akademii a proto jsme si pro vás připravili unikátní vystoupení nazvané Juzl Gang má talent. Představí se vám Barbie s Kenem, kouzelník a také nebude nouze o tanec. Nyní si představíme naši porotu. Adelina Minaříková. David Jelínek. David Kocián a Adam Hotovec. No, a my se společně podíváme na první vystoupení nazvané Barbie. Z Barbie odjeli, ale teď přijde náš kouzelník Martin, ale pozor, nebude čarovat s ledajakým cylindrem, s žádným králíkem, jenom s kartami a rovnou s vysavačem. Večer. První kouzlo, které jsem si připravil, jmenuje se to kouzlo 5 karet. Funguje to tak, že když vyhodím dvě karty do vzduchu, tak tady stále mám 1, 2, 3, 4, 5 karet. Říkáte si, jak je to možný, tamhle pán volá, ukaž to znova, ty Copperfielde. Tak jo, vyhodím dvě karty do vzduchu a stále tady mám 1, 2, 3, 4, 5 karet. Normálně mi lidi tleská ještě víc. Já jsem myslel ještě víc, ale jestli nechápete to, že když vyhodím dvě karty do vzduchu, tak tady stále mám 1, 2, 3, 4, 5 karet. Teď vyhodím 1, 2, 3, 4, 5 karet do vzduchu a už nemám. Mám tady noviny. Ty noviny roztrhám. Jak vidíte, opravdu ty noviny trhá. Jsou roztrhané. Teď každý profesionální kouzelník dělá kouzlo a ty noviny budou opět sehnout. Však já to nebudu, já tam mám jeden náhradní. Mám to čas spoustu času. Tak.
zrovna paní ve třetí řadě myslí na to, že by si ráda nechala změnit účes, je to tak? Ne? No, možná o tom uvažujte. Každopádně k tomuto kouzlu budu potřebovat jakoukoliv paní Minařkovou. Pojďte sem, myslete na zvíře. Myslíte na zvíře? A zvíře rychle myslete na jiné zvíře, než myslíte teď. Já tady napíšu předpověď vašeho myšleného zvířete. A teď, nahlas, jaké je vaše myšlené zvíře? Tygr. Tygr? Správně! Mám tady šátek, obyčejný kouzelný šátek. A ten šátek nechám zmizet. Všem k tomuto kouzlu bude ještě potřebovat tady tu kouzelnou hadičku. Hadičku si dáte takhle do kávy. Udělám kouzelný pohyb. Radši se pustíme hudbu. Třídy vám zatančí na písničku Party Rock vlastní choreografii. A já poprosím všechny účastníky z 9A, aby přišli sem na pódium. Tak proto, jak jste se rozhodli? Takže my jsme se rozhodli, že dnes vyhrává kouzelník Martin. Youth Legend má talent. Děkujeme za pozornost a za potlesk.